Nazdar. Jak se nám to líbí za tím kluci? To je moc pěkný, se těšíme do té vody. Tak tam ještě, jak se tím za tím líbí? Nádhera, nádhera, ta voda mě čistá rozpotěšila. Zkočíme nějakou bombu. Ještě jednou řekněte, kde jsme, prosím. Tak jak se to jmenovalo? Lom Hraničná? Yes. Lom Hraničná u Jablonce. Přesně, jsme v kamenolomu. Rubáme kameny. Kousek od Bedřichova mezi Jabloncem a Bedřichovem. Tenhle lom je stále aktivní. Nicméně povedlo se mi kontaktovat majitele, který je sympaťák, mladý. A neměl problém s tím, aby jsme si tu napli highlineu, tak jsme ji napli. Čápeň, jdu se vykopat, nejdeš taky třeba. Jdeš na to, no? Jdu na to, no, hlavně to. To zkusit, no. Jdeš čestí. OK. Tak ona byla ta těžká lajna, no. Já s těma... Ježiš. No ale nebudu hát, vlastně těžká věc byla. Yes. Jo, jednou jsem tam čapl trošku na vajcách, jsem si říkal, ty, ještě dám toho hangovera. A nějak rychle to odeznělo. Člověk, co má jenom jednu. Jak se ti líbilo, Alkačí? Lajna je to krásná, ale na mě nějaká ještě těžká moc. Alej! Mrtko! Kdy ty lidi ne? Klidnej sport, ne balans, ty vole, sebe prostě uvědomění, ty vole. Vyrovnanost. Mír prostě, víš co. Jednota prostě s tou lajnou, sám se sebou, prostě vnitřní klid.